Možná znáte někoho, kdo působí chladně. Nemluví příliš o svých pocitech, nereaguje přehnaně, drží si odstup. V kolektivu může působit rezervovaně, ve vztahu zdrženlivě. Na první pohled to může vyvolat dojem, že je emočně vzdálený nebo nezúčastněný. Jenže dojem a skutečný vnitřní stav nejsou totéž. Člověk může cítit intenzivně, ale neprojevovat to způsobem, který je pro okolí čitelný. V prostředí, kde je otevřenost spojována s bezprostředním sdílením emocí, může být zdrženlivost interpretována jako nedostatek empatie. Přitom může jít o jiný způsob regulace. Lidé, kteří působí chladně, často nevyhledávají dramatické reakce. Nepotřebují reagovat okamžitě, nezdůrazňují vlastní prožívání a nenechávají se snadno strhnout atmosférou skupiny. To může být vnímáno jako odstup. Zároveň to může být známka vyšší kontroly nad impulzivními reakcemi. Napětí vzniká právě v této neviditelnosti. Okolí se vytváří rychlé závěry, nezáleží mu na tom, je mu to jedno, nemá emoce. Samotný člověk přitom může situaci prožívat hluboce, jen jiným způsobem. Rozpor mezi vnitřním prožitkem a vnějším obrazem může vést k nedorozumění. Většina lidí si tento rozdíl neuvědomuje, protože hodnotí chování podle toho, co je viditelné. Emoce, které nejsou projevené navenek, jako by neexistovaly. Přitom mnoho lidí se naučilo držet své reakce pod kontrolou dříve, než je vyjádří. Nejde o potlačení, ale o zpoždění. Otázka tedy nezní, zda je chlad v povaze, nebo zda je skutečný. Důležitější je pochopit, proč se někdo naučil reagovat s odstupem, i když uvnitř cítí. Tento model nevzniká náhodně. Obvykle je výsledkem dlouhodobé adaptace na prostředí, kde otevřenost neměla vždy pozitivní následky. Rozdíl mezi chladností a regulací je nenápadný, ale zásadní. A právě tento rozdíl bývá často přehlížen. Zdrženlivost projevu emocí obvykle nevzniká náhodně. Je výsledkem opakovaných zkušeností, ve kterých otevřenost nepřinášela bezpečí, pochopení nebo stabilitu. Mozek si postupně vytváří strategii, která minimalizuje riziko nepříjemné reakce okolí. Pokud se ukáže, že méně projevených emocí znamená méně konfliktů nebo zklamání, tento model se začne upevňovat. Jedním z častých zdrojů může být prostředí, kde byly emoce sice přítomné, ale nebyly přijímány. Dítě, které bylo opakovaně napomínáno za přehánění, pláč nebo vztek, se může naučit, že otevřený projev vede k odmítnutí. Postupně začne své reakce regulovat ještě předtím, než se projeví navenek. Ne proto, že by přestalo cítit, ale protože se naučilo, že méně projevu znamená více stability. V jiném případě může jít o rodinu, kde se o pocitech příliš nemluvilo. Pokud dospělí reagovali spíše věcně než emočně, dítě si může osvojit podobný způsob fungování. Naučí se, že vztahy se udržují skrze spolehlivost a klid, nikoli skrze intenzivní sdílení. V dospělosti pak může působit chladně, i když jeho vnitřní prožívání zůstává citlivé. Představme si například situaci, kdy dospívající několikrát zažil, že otevřenost byla později použita proti němu. Například ve formě posměchu mezi vrstevníky. Mozek si tuto zkušenost zapamatuje jako varování. Příště už přijde opatrnost dříve než spontánnost. Tento proces není vědomý. Je to přirozená adaptace na ochranu sebe sama. Nervový systém se učí snášet emoce uvnitř, aniž by je okamžitě vyjádřil. To neznamená potlačení, ale odložení. Člověk si zvykne nejprve analyzovat situaci, vyhodnotit riziko a teprve poté reagovat. Tento zvyk může být velmi funkčních prostředí, které vyžaduje stabilitu a kontrolu. Tak se postupně vytváří model, kdy vnější klid neodráží absenci emocí, ale způsob, jak s nimi zacházet. Z pohledu okolí může působit jako odstup. Z pohledu člověka je to naučená forma bezpečí. V dospělém životě se tento model často projeví jako stabilita. Člověk, který působí chladně, bývá v práci vnímán jako racionální a spolehlivý. Nereaguje impulzivně na kritiku, drží si odstup v konfliktech a nenechává se snadno vtáhnout do emocionální atmosféry týmu. To může být výhodou v prostředí, kde je potřeba rozhodovat bez tlaku okamžité reakce. Zároveň však může vznikat jemná vzdálenost. Kolegové mohou vnímat menší otevřenost jako nezájem. Vztahy zůstávají funkční, ale ne vždy hluboké. Člověk je zvyklý zvládat napětí interně bez sdílení.
To zvyšuje pocit kontroly, ale zároveň omezuje možnost, aby ostatní skutečně porozuměli jeho prožívání. V partnerských vztazích může být tento model ještě citlivější. Partner může potřebovat více viditelného potvrzení nebo emoční reakce. Pokud druhý reaguje spíše klidně a analyzuje situaci místo spontánního sdílení, může to být interpretováno jako chlad. Ve skutečnosti jde často o opatrnost a snahu zachovat stabilitu. Rozdíl mezi vnitřním prožitkem a vnějším výrazem však může vytvářet napětí. Podobná dynamika se může projevit i v oblasti kontroly a odpovědnosti. Lidé s tímto nastavením často spoléhají sami na sebe. Nevyhledávají pomoc snadno a nezdílejí obavy dříve, než je sami zpracují. Tato samostatnost může působit jako síla. Zároveň ale zvyšuje individuální zátěž. Zde se objevuje vnitřní paradox. Schopnost regulovat emoce přináší klid a stabilitu, ale vyžaduje trvalé vnitřní napětí. Nezávislost umožňuje fungovat bez opory, ale může vést k pocitu osamění. Člověk je vnímán jako silný, přesto může mít omezený prostor pro sdílení slabších momentů. Tento konflikt není vždy zřejmý. Protože vnější obraz je klidný a funkční, není důvod jej zpochybňovat. Samotný člověk může považovat svůj styl za přirozený a nemá potřebu jej analyzovat. Napětí zůstává spíše tiché než akutní. Právě proto může být přehlédnuto, dokud nenastane situace, která vyžaduje větší otevřenost, než na jakou je zvyklý. Model zdrženlivosti není ani nedostatkem, ani předností sám o sobě. Je to logická adaptace na podmínky, ve kterých vznikl. Pokud otevřenost v minulosti znamenala riziko nebo nepředvídatelnost, regulace emocí byla funkční strategií. Vytvořila stabilitu, umožnila kontrolu a snížila možnost zranění. Z tohoto pohledu dává smysl. Uvědomění tohoto procesu může změnit způsob, jakým člověk své chování interpretuje. Místo otázky, proč působím chladně, se může objevit jiná perspektiva. V jakém prostředí bylo výhodné reagovat tímto způsobem? Tento posun neslouží k omluvě ani k obhajobě. Spíše vytváří kontext. A kontext snižuje vnitřní tlak. Když si člověk uvědomí, že jeho klid není absencí citu, ale způsobem regulace, může přestat reagovat na očekávání okolí automatickou obranou. Zdrženlivost přestává být nechtěnou nálepkou a stává se rozpoznaným vzorcem. Vědomí tohoto vzorce neznamená, že je nutné jej měnit. Znamená, že už není neviditelný. Současně se může objevit jemnější rozlišení mezi regulací a uzavřeností. Pokud je odstup vědomí, je flexibilní. Pokud je čistě automatický, bývá méně přizpůsobivý. Toto rozlišení není výzvou k proměně osobnosti. Je to možnost lépe porozumět vlastním reakcím. Lidé, kteří působí chladně, často nesou uvnitř hlubší prožívání, než je zřejmé. To, že není viditelné, neznamená, že neexistuje. Uvědomění této skutečnosti může přinést větší respekt k sobě samému i k druhým. Méně rychlých soudů, více pochopení struktury. Některé modely chování zůstávají funkční po celý život. Jiné se přirozeně upravují s novými zkušenostmi. Klíčové je, že jejich existence má svou historii a logiku. Možná tedy nejde o to stát se méně chladným nebo více otevřeným. Možná jde jen o to porozumět, odkud tento klid pochází a co ve skutečnosti znamená.